Dobrý den, vítám vás na prohlídce pronájmu bytu na ulici Františka Formana v Ostravě. Jedná se o byt 2 plus 1 o velikosti 60 metrů čtverečních. Nachází se ve druhém patře moderního bytového domu na okraji zástavby. Byt je kompletně zařízený kvalitním vybavením dělaným na míru. V obývacím pokoji je k dispozici velký LCD televizor, ozvučení, velká sedací souprava a konferenční stolek. K uložení většiny věcí vám poslouží šatna, která se nachází v předsíni. Do té je vstup z haly, která je centrálním bodem celého bytu. Další úložní prostor je pak v ložnici, kde je na míru dělaná skříň. A pak samozřejmě velká manželská postel s matrací, také dělaná na míru. Z haly se dostanete také do koupelny a na samostatné WC. Koupelna je vybavena vanou, umyvadlem se skříňkou pro uložení věcí a žebříkovým radiátorem pro sušení ručníků. Přímo v hale se pak nachází pračka. V kuchyni se nachází kvalitní linka dělaná na míru. Obsahuje elektrický sporák, elektrickou troubu, myčku, digestoř, mikrovlnnou troubu a lednici s mrazákem. Také je zde jídelní stůl a 4 židle sladěné do designu kuchyně. Z obývacího pokoje je také přístup na menší balkón s hezkým výhledem. Využívat můžete i sklepní koji a Wi-Fi připojení na internet zdarma. Byt je hezky sluný a působí vzdušným dojmem. Dům leží v oplocenem areálu s automatickou bránou pro vjezd. V ceně pronájmu máte k dispozici jedno parkovací místo v uzavřeném areálu. Do centra Ostravy je dostupnost přibližně 15 minut autem a nedaleko od domu je zastávka tramvaje. V okolí domu je nákupní centrum, sportovní centrum, golfový klub, pizzerie, kavárna, restaurace, základní amatérská škola a třeba taky lékárna. Byt se nachází ve výhodné lokalitě, kde to máte kousek do města i do přírody. Můžete vyrazit třeba na kole kolem říky Ostravice nebo pěšky na procházku do lesoparku Bělský les. Zde také začíná cyklotrasa Radhoštská stezka. Trasa vede z Ostravy Bělského lesa až na Pustovny, respektive Radhošť. Délka trasy je 66 km. Věřím, že se vám prohlídka bytu líbila. Pro více informací nebo domluvení osobní prohlídky mě neváhejte kontaktovat. Za realitní kancelář Slane & Partners vám přeji krásný den.